přátelé, tak dvě děti přijeli do Hollywoodu, já a Michal, přerostlé, a jsme v Universal Studio, čekáme na loď a projedeme se celým Jurským parkem. Stojíme ve frontě na další loď, takže musíme. You have to buy this? Or yeah, we must buy it again. For your own safety while on the ride, sit upright and face forward at all times while holding on to the platform. No, it's for free. Show your arms securely and remove your hats as they will fly off. Again, you don't have face forward and hold on to the lap bar at all times. Thank you. Where do we get it from? We are waiting for the next boat. Oh, next boat, it's free. You can get this one, actually, there's a disposal container. If you like go back, it's like a yellow disposal container, so you can get these. Tak co přerostlé dítě? Já se těším jak malé děcko, čoče. Já si pamatuju, když jsem byl naposled na kolotoči, to bylo ve Zlíně, když byli šamany a... Na družbě ještě. Na družbě, ano. A to jsem slezl z toho kolotoče, z toho malého řidičáče a pozrátil jsem se. No, to doby jsem nebyl, to mi bylo asi 9. To byl ještě komunistický režim. Jsem šel vždycky za babičkou, babičko, dej mi 15 korun a za těch 15 korun jsem tam byl ty ve 2 hodiny. Tady se co stalo, 2 kačky, 3 kačky, 5 kačky. A ukradli mi tam kolo tehda, to kolo toho modrého pionýra jsem měl. Já jsem měl taky modrého pionýra. No a pak jsem měl BMX, rozumíš, a pak jsem měl ještě RMX, to už bylo jistou, ale kolo, neboj se.